Ahoj, já jsem Martínek, to video natáčím snad po třetí. A dneska si tady budeme rozebírat Huawei. Jak vidíte, tak už jsem si rozebral kryt. Teďka se vrhneme na tento telefon samotný. Tady jsem si už vyndal kartičku a vyndal jsem si tuto pásku. Podle mě tam taky bude něco vevnitř. No to je jedno. Pro mě se musíme dát pryč tuto pásku. Počkejte. Koukejte, jak to vypadá tady ze strany mobilu. A dejte like a odběr. Možná to bude na 2 části. Fajn lidi, nakonec jsem si vzal z toho telefonu toto. Teď se zkusím odstranit tuto pásku. Bohužel ta páska nejde. Takže se zkusíme rozebrat něco jiného. No, to nevadí. Podívejte se, jak to vypadá z té strany téhle. Lidi, omlouvám se, ta grafika není moc dobrá. Lidi, bohužel mi to vůbec nejde rozebrat, zkusíme to rozebrat v jiném videu. Aspoň se teďka tady podívejte, jak to vypadá vevnitř. Počkat. Tady se mi něco pohlo. Ne, škoda. Příště si dáme třeba čištění toho mobilu, takže čau.